Jak zastavit chuligány? Hoďte je krokodýlům. Boj s chuligány byl vždy obrovský problém, ale ještě nikoho nenapadlo vyřešit to takhle. V roce 2003 hrozilo rumunskému klubu Steaua Nicolae Balcescu vyloučení z ligy. Důvodem byla častá vyhnutí na hřiště v režii fanoušků tohoto klubu. Dost lidí by napadla různorodá konstruktivní řešení tohoto problému, ale majitel klubu Alexandru Kringus byl mnohem kreativnější. Napadlo ho vykopat kolem hřiště vodní příkop a vpustit do něj krokodýly. A ne, nebyl to vtip. Myslel to smrtelně vážně. Krokodýly seženeme snadno a budeme je krmit masem z místních jatek. Příkop je dost široký, takže ho nikdo nepřeskočí. Každý, kdo by se o to pokusil, by jim spadl rovnou do tlamy. V obchodě se zvířaty stojí krokodýl jen 470 eur. Myslím, že problémy s vbíháním diváků na hřiště definitivně skončily, řekl hrdě Kringus. Místní úřady nakonec tento návrh dokonce zvažovali, ale naštěstí se nikdy neuskutečnil. Kdo by měl odvahu dojít si pro míč, když se skutálí do příkopu?